Druhé patro máme připravené na natažení potrubí. Je tady sice ještě pár nedodělků, ale to uděláme později. Teďka využijem toho, jsme tady oba dva, protože se to určitě bude dělat lépe ve dvou, když to máme tady v návinu 500 metrů. To potrubí je od IVT, jak už jsem dříve zmiňoval, a kdyby to někdo hledal, tak označení je Geta System a konkrétně tohle potrubí je PEX C. Je to v rozměru 18x2. Toto nám doporučil projektant vytápění oproti těm běžným 16, protože podle něho často dochází k tomu, že je to jako poddimenzované a není tam takový průtok a opravdu ten milimetr dva prostě v tom průměru dělají docela velký rozdíl v tom průtoku. Takže nám sice doporučil 17, ale tady ten Geta systém to má 18, tak jsme si říkali, proč ne. Bude to určitě trošku tuhší, ale to uvidíte potom na těch timelapsech, nebo i potom řeknu, jak se s tím dělalo. Takže z toho budeme tahat v podstatě celý dům. Máme 2x500 metrů, plus ještě to tam vycházelo tak natěsno, takže máme ještě potom 1x klubku o 200 metrů. A začneme prostě tak nějak postupně dělat to druhé patro podle výkresu, které mám tam na notebooku vzadu. Je to tak jako obecně, ty složité místa tam jsou rozkreslené. Hlavně ty přechody mezi místnostmi a tak. Ale potom v rámci těch samotných místností už to ten projektant ani jako nakreslil nějak detailně, jako že ten čnek jede takhle, takhle, to prostě už se počítá, že člověk prostě ví, když to dělá. Takže prostě mám tady udělané jenom ty cesty do těch místností a pak už pojedeme vlastně ve všech místnostech, by měl být ten běžný šnek. Pak občas budeme muset objíždět, to tam v tom výkresu neměl, takže to už jsem si potom já musel trošku dořešit. Budeme objíždět tady ty profily v podlaze, to je prostě taková pitomá komplikace navíc, no, tak ale jestli to nemáte, kdo buďte rádi, prostě nejlepší jsou samozřejmě velké pravidelné místnosti, což tady nebude v podstatě žádná, takže si s tím budeme muset ještě nějak pohrát. Mám tady půjčený odvíječ, chyběly tam nějaké díly na tom, není to úplně kompletní, takže třeba to horní rameno, ze kterého vlastně ta trubka se odvíjí, tak tady není, ale i tak to pomůže, že aspoň se to bude prostě nějak rozumně s tím manipulovat, je to fakt docela těžké. A hlavně se musí dávat bacha na to, aby se ta trubka nějak nepřekrucovala a tak, takže v tom je ten odvíječ dobrý, že to pomůže prostě držet trošku ten směr a prostě nějak s tím blbě nemanipulovat s tou trubkou. Takže na to budeme dávat bacha, jinak tady mám připravené na pár míst, hlavně na přechody, že mezi místnostmi, kde budou dilatace, potom tady z rozvaděček mám připravené chráničky, mám tady eurokonusy, a tak postupně si to prostě budem tahat, budu se snažit ty timelapsy dávat, ať jde něco vidět, i když je to někdy takové blbé vlastně kam to GoPro dát, aby to nepřekáželo v té místnosti, takže snad se podaří něco natočit a my jdem na to. Patro máme natahané, dělali jsme to ve dvou, tak přibližně půl den, 5-6 hodin. Rychle ukážu, jak to přibližně vypadá. Jsme
samozřejmě tady v tom druhém patře je to takové prostě složité, protože máme pořád nějaké místa, kterým se musíme vyhýbat. Takže místo toho, aby si člověk užil jenom takhle šneka dokola, tak za prvé ty pokoje jsou často rozdělené na více okruhů, tady tenhle například na dva okruhy. A ještě k tomu je takhle rozbitý nějakými prvky, takže vznikají takové tváry, které potom jsou na to kladení prostě trošku otrava a dělají se zbytečné zatáčky, takže těm, kdo to takhle nemá, tak gratuluju, bude to mít určitě jednodušší a ty trubky budou ještě rovnoměrněji rozvrstvené. Každopádně nemyslím si, že prostě bude vadit, když prostě někde pár míst jakoby je trošku říče, jo, že například, když se člověk potřebuje vlastně uvnitř toho šneka otočit, tak to tam vždycky vychází trošku, že tam prostě není těch 15, že jo, všude. Ta trubka má nějaký poloměr ohybu, který by se neměl úplně překračovat a určitě se nedá udělat vracečka v rámci těch 15 cm, že by se takhle člověk otočil a jel hned zpátky. Myslím si, že tohle je už jako takové maximum, co jsem si jako chtěl dovolit. Tady tyhle zatáčky už jsou víc na pohodu. Takže ty vnitřky jsou taková trošku složitost, vždycky to vyjde trošku jinak podle toho, na jakou šířku to člověk dělá. My jsme to nerozpočítávali úplně přesně, že ten šnek bude mít takovou šířku, vychází to přesně na třikrát tolik a tolik. Prostě, prostě jsme si udělali ten okruh a uprostřed to vždycky nějak variabilně trošku rozhodné. Samozřejmě je třeba nějaký profík a někdo, kdo to má víc voku a zkušenosti, tak by si to rozměřil ještě líp, ale šlo hlavně o to, aby prostě tak nějak těch 150 roztečtrajev v těch normálních pokojích tak byla na co nejvíc místech a že bych jako hrotil tady tenhle kousíček, to prostě jsme nedělali. Takže samozřejmě potom řekneme ze zkušenosti uživatelské potom, jestli to jde poznat nebo ne. Já si myslím, že ne, a někde je to prostě hustější, že jo, někde těch souběhů je prostě víc, hlavně tam, kde se to blíží potom k tomu rozdělovači, takže úplně jasné, že vždycky někde těch trubek bude víc a někde míň, a jenom o to, aby se tak jako rovnoměrně prostě průměru dávalo prostě nějaký smysl. Tady samozřejmě zase to bylo takové ještě složitější, tady byl ten tvar úplně takový zvláštní, takže nechám se překvapit. Myslím si, že určitě profík by to měl prostě třeba na některých místech vyřešené elegantněji, ale my jsme v rámci toho, že si to jednak děláme sami a jednak je to docela dobře nadimenzované, jsou to ty 18ky, ty trubky. Myslím si, že to bude topit docela pěkně, tak si dovolím říct, že některé věci jsme prostě až tak nehrotili. Ale samozřejmě je potřeba dodržet takové ty hlavní zásady. Takže tak to vypadá třeba tento pokoj. Na chodbě potom je snaha vždycky to rozvrstvit tak, že když se ví, kolik tam bude těch okruhů, tak, nebo těch cest do těch pokojů, tak aby se to tak nějak rozvrstvilo přes tu šířku chodby. Já jsem si to teda udělal tak, že když jsem třeba začínal tenhle pokoj, tak jsem si vlastně naznačil, že tady jsou třeba 3 okruhy, tak vím, že bude 6 tras celkově tam a zpátky, tak jsem si rovnou řekl prostě v těch dveřích, po jakých roztečích to chci dělat. Je třeba si samozřejmě rozmyslet, aby člověk si nezavřel cestu nejenom v rámci toho jednoho okruhu, to je jasné, ale i v rámci nějakého budoucího okruhu, protože my jsme začínali třeba tímto, takže ten je, ten má ten přívod a zpátečku tady nalevo a potom jsme dělali ten druhý. A kdybychom to třeba dojeli až ke stěně, tak už bychom se neměli jak dostat k tomu třetímu. Jo? To v rámci toho projektu, jak jsem ukazoval, že to je tak jako schematicky, že se dojede do pokoje a jsou tady 3 šneci, tak už tam vidět takhle nebylo, takže člověk se opravdu musí zamyslet, co kudy povede i v rámci prostě těch okruhů dalších. Ale jinak tento pokoj byl docela na pohodu. Třeba tady si myslím, že to vyšlo tak nějak rozumně, tady možná úplně nejlíp, ale to je prostě tím, že tady ten okruh je jinak velký, tady tenhle je vlastně větší, takže je zároveň i užší. Jo, jakože jsou tady takové prostě souvislosti,
že to na první pohled může vypadat jako prostě hrozně jednoduše, jako tak proč tady máme tyhle dva vedle sebe, no tak protože zase ta šířka byla nějak daná, tady už jsem si nemohl nebo nechtěl dovolit prostě to dělat jako ostřej, takže to prostě vyšlo tak, že tady budu mít prostě 15 cm a do kterých se musím nějak vlézt, takže občas nám to takhle prostě vyšlo a myslím si, že to bude v pohodě. Respektive prostě líp jsme to nezvládli, ale klidně napište nějaké obecnější nebo lepší zkušenosti, které někdo může mít a ideálně někdo, kdo to dělá a nejenom kdo se dívá na pěkné schématka, které vždycky vypadají samozřejmě dobře, dokud pak člověk nepřijde na tu stavbu a tam je to vždycky všechno trošku jinak. To je úplně jasné. Jo, na tom v tom projektu taky byly občas takové jakože vracečky, které ve skutečnosti se musí udělat trošku jinak. Ten záchod prostě tady je to zrovna takový případ, že tady máme vlastně dva okruhy tam a zpátky a koukali jsme na to a prostě jsem nevymyslel jako nějak, že bych tady dělal nějaký meander vyloženě, když tady bude umyvadlo, tak to jsem si říkal, že je blbost a navíc opravdu ta trubka, jak je tlustá, těch 18 mm plus ještě, jak je z toho vlastně PEX C, tak ten materiál je prostě poměrně tuhý, jako má docela sílu a dělat jako takový malý meander si myslím, že by nebylo úplně ideální ani pro tu systémovou desku. Možná si všimnete, že občas je nějaký tekr i v té systémové desce. To je často v těch místech, kde se dělají takové jakoby malé úskoky. Jo? Když je normální zatáčka, tak to často vůbec potřeba není. Když občas jsme ho někde dali, jenom tak, že jsme ho měli po ruce, tak jsme ho tam jako střelili, ale jakoby skoro nikdy jako v těch zatáčkách normálních není. Ale naopak zase skoro vždycky takový v těch esíčkách a podobně, tak to je, protože se prostě nepodaří to tak jako pěkně vzpříčit vůči těm špuntům, aby se to prostě nějak nezdvíhalo, takže to tam často pro jistotu, že prostě pocitově člověk ví, když už tou trubkou jako nějaký ten metr položil, takže to tam prostě nedrží úplně tak na jistotu jako na těch běžných metrech, kde prostě to pěkně se zacvakává a není jako co řešit. Takže proto je to často i v těch vracečkách potom, kde to prostě na tom malém místě takhle tam vlastně o těch 180 stupňů, tak tam jsme to taky občas dali. Tak, koupelna má zúženější ten plaster, nebo jak to říct, prostě je to po těch 100 mm, takže to vypadá mnohem hustší a zároveň je to zase pokoj, kde už nás tolik jako nerušily nějaké ty prvky, jenom tam zase ten jeden profil, no, ale víceméně se konečně dalo kroužit jako normálně, tak to je docela fajn. Tady bude vlastně stejnak nějaká deska, takže jako člověk reálně nebude nikdy stát tady, to ani nepůjde. Takže zrovna tady to úplně nevadí s tím profilem a proto se tam ani nezajíždělo. Takže ta chodba taky tak nějak jako pokrytá je. Samozřejmě ten beton a celkově ten dům bude naakumulovaný nějak obecně na nějakou teplotu. Je to prostě dobře zateplený dům, takže úplně jako není potřeba se bát, že na chodbě bude zima, když tady těch trubek trošku míň. Naopak tady v té šatně už se zase žádné větší záhyby nedělaly, tady prostě se to bude dost vytápět už jenom tím, co tady přijíždí, odjíždí, takže proto víceméně skoro rovnou už se jelo ven, jenom se těma pár trubkami ještě odskočilo pár špuntů navíc tady tím směrem a tady už bude skříň nebo něco, takže tady už jsem nezajížděl. A to se trošku ta teplota roznese. I když je pravda, že jsem slyšel už několikrát i od projektanta, že když člověk třeba zajíždí například ke kuchyňské lince a řekne si, linka je tady,
tak já skončím tou trubkou třeba 10 centiáků před ní, takže opravdu jde poznat, když tam ta jedna trubka ještě chybí, že prostě to už potom je to trošičku studenější, a i když je to jenom fakt trošičku, tak už to člověk prostě pozná těma nohama. Takže je fajn, jakoby u toho nábytku, kde se počítá, že se bude stát fakt před ním, tak je fajn zajet kousek jako pod něho, klidně o těch 500 centiáků ještě pod a ničemu to neuškodí minimálně. Tady rozdělovač, tady to bylo celá mazec, tam jak se zajíždělo těma pár tupkama ještě dozadu, takovou malou dírou, tak to bylo prostě docela divoké, no. Dole to bude snad jednodušší zapojit a ta trubka celkově má prostě nějakou sílu, je opravdu pevná, takže není to úplně, když člověk ohýbá třeba ten Alpex 16, tak s tím se pracuje úplně jinak, jak to má tu tvarovou paměť. Tady tahle trubka se prostě nedá moc říct, což má nějaké výhody a nějaké nevýhody. A zrovna v tom rozdělovači je to docela má to tam trošku specifikovat. Jinak tady ještě mezi ty dveře, kde budou ty dilatační spáry, tak ještě nasuneme vlastně nebo nacvakneme ze zhora ještě kousky chrániček. Tady v tom rozdělovači jsme to dělali už rovnou, protože to bylo na konci, ale že bych to tady takhle sunul až do těch dveří, to mi přišla jako kravina, takže jim prostě jenom rozřízneme a nacvakneme to zpětně, aby tam něco bylo. Ale rozhodně je to důležité a dobré mít v tom rozdělovači, protože tam se těma drubkama, hlavně když se jde třeba ze zadu, tak se tak jako různě dře a celkově je to takové jako místo, kde se o tu trubku ještě může opřít něco, nebo ta skříň potom, jak se s tím bude manipulovat, takže je dobré ty trubky trošku ochránit, ale na druhou stranu musím říct teda, že zrovna tyhle trubky jsou hodně bytelné. Bál jsem se, jakože člověk na to samozřejmě dává bacha, aby nějak nepoškodil, ale ta trubka vydrží fakt hodně. Je to docela zajímavý materiál teda. Ale asi si potřeba na to sáhnout, nedá se to asi úplně předat. Možná potom dole zkusím ukázat s kouskem trubky, jak se pracuje i na těch deskách. Tady nahoře už nějaké místo tady je, ale zkusím to udělat možná dole. A vlastně jak funguje to zacvakávání a podobně. Takže takhle vypadá ten vršek. Tady ještě přijde nějaké malé bednění, ať se nám to nesune dolů ten beton po schodech. Ale jinak to šlo docela fajn, jako jsem rád, že jsme si zkusili ty desky. Dole nějaké desky taky budou a bude tam i folie, takže si to trošku budeme moct porovnat na pár místech. I když těch desek bylo víc, než jsme čekali, o dost víc, takže ale nějaká chodba, koupelna, technické a tak na té folii budou. Ukážeme teda, jak to vypadá i s tou druhou variantou a na konci to třeba nějak ještě zhodnotím.